diáře na rok 2022 mají originální design od výtvarnice Terezy Jablonské. Uvnitř najdete osvědčený formát s týdenním kalendářem na jedné straně a volným listem na straně druhé. Najdete tu všechny vychytávky, dvě barevné záložky, kapsu na drobnosti, gumičku i oblíbené citáty z našich knih. Vybrat si můžete mezi decentní modrošedou kombinací a optimistickou zelenožlutou. Desky jsou pevné, matné a hladké se zaoblenými rohy a hřbetem. K oběma diářům si můžete koupit i sešit A5 v podobném designu. Tereza Jablonská je i autorka neotřelých ilustrací nástěného kalendáře. Ten je vytištěn na grafickém papíře, na který můžete pohodlně psát.